Jak dlouho si lidé nechávají telefon? Pojďme si to porovnat. Boomři, to jsou lidé od roku 46 až 64. Ti si nechají telefon klidně 4 až 6 let. Generace X, narozená od roku 65 až 80, si nechává v průměru telefon 3 až 5 let. Mileniálové, narození v roce 1981 až 96, mají telefon zhruba 3 až 4 roky. A teď se to začne trošku měnit. Takže pokud nás ještě nesleduješ, tak to naprav, protože jinak nás už pravděpodobně nikdy neuvidíš. Gen Z, všichni od roku 97 až 2012 si nechávají telefon většinou 2 až 3 roky. No a generace Alfa, tedy všichni narození od roku 2013 až do dnes, tak ti mění telefon každé 3 až 4 roky. Většinou ho totiž dědí, než si kupují nový. Takže realita je spíš opačná, než si lidé myslí. Nejčastěji mění telefony ti, co na to mají, ne ti nejmladší. Napiš nám do komentu, jak dlouho vydrží telefon tobě.